Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a jak jinak začínám maličkým, opravdu velice maličkým tentokrát nákupem. Něco jsem potřebovala jenom dokoupit, takže vrhneme se na to. Tady jsou zase ty borůvečky, které miluje můj muž, pravidelně mu kupuju. S tím, že tady je ten Míša z farmy rodiny Němců, to je ten desert, tvaroh s čokoládou. Tentokrát jsem si koupila pro sebe, že můj muž už teď je toho přejezený, takže měl teď po dva nákupy, takže teď mám zase pro sebe. Opravdu vřele doporučuji, je to teda trošku dražší. Co bych teda doporučila víc, tak koupit si to přímo z farmy rodiny Němců. Na tom jejich e-shopu. Jo, já právě teď tento týden 11. příští týden v podstatě ne, tento očekávám od nich nějaký nákup, tak bych vám potom nahrala haul, abyste si udělali představu, jaké produkty vozí farmářské a jak to vypadá. Tak. Co je od té firmy Mil? Námi prověřená, zakysaná smetana 16%, to není nikdy dost, já to dávám na salát. Používám to v podstatě, když nechci majonézu tučnou, tak tady ta smetana je dobrá, náhražka je fakt výborná. Manžel je neděle, takže jsem mu objednal na chuť malinové donaty dva. Tak je to z pekárny rohlíku, fakt věřele do počechnu čerstvoučké, měkoučké, tady jeden jahodový. Zase ty vyhlášené tvarohové koláčky. Oni totiž, když je dáte v tomto balení, v tom originálu, to znamená v papírovém sáčku, do lednice, spíš na to chlazení dolů, kde míváte třeba zeleninu, oni krásně vydrží vláčné i třeba 3 dny. Takže tyto koláče u nás vždycky jsou objednávány, protože se nikdy nestratí, vždycky se pojí. Zase jsem doobjednala ty jejich sádlové pletinky, ty mají opravdu luxusní. Čaj, taky prověřený, tykané, tady ten passion fruit, moc dobrý, to je limitovaná edice, už delší dobu je to na trhu, koupíte si myslím ve všech řetězcích, tato příchuť je výborná. Tak, potřebovala jsem třtinový cukr, tak jsem tentokrát vzala tento, jinak beru spíš ten hodně tmavý, kilový z košíku, ale tím, že jsem teď brala jenom pár věcí, tak jsem ho tam přihodila v rohlíku. Tak, citrony. To jsem taky, to byl jeden z důvodů, proč jsem objednala, že nám úplně došly. Jo, my hodně používáme do čajů a vůbec citron. Já tím i dochucuju, takže zase tady takový pytlíček citronu. Co jsem si koupila, dokoupila vlhčené ubrousky pro intimní hygienu, tentokrát od Nintea, oni jsou levné, je jich tam 10, protože se chystáme, nechci to zase předesila dopředu, kdyby náhodou tuk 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 nám do toho něco vešlo, tak abych zase nemluvila. Každopádně se chystáme na určitou cestu. Samozřejmě bych vám dala potom vědět, pokud se to zrealizuje, tak jsem si to dokoupila, ono je to výborné na cestě, právě když jdete na toaletu, na takové osvěžení, zvlášť pro ženy, doporučuji. Je to jedno od jaké značky, já beru i od Chili. Teď zase jsem vzala Ninteo, je jedno od jaké značky, ale je dobré to vždycky na těch cestách mít. Tak, toto je miniaturní nákup, který jsem objednala dneska. A zatím se tedy s vámi loučím při tomto vstupu a budu se těšit zase při dalším vstupu. Zatím se mějte hezky. Ahoj. Ahoj, zase se vám hlásím a v posledním tomto vstupu tady pro vás mám teď nové, úplně z brusu nové další nákupy a jsou to tedy tentokrát na vlasy přípravky, jo? A možná vám dám i nějaký tip, samozřejmě zase já jsem odbarvovaná na blond,
melíry, dávám, nechávám se do toho dávat i přeliv, takže vlasy značně namáhané a ukážu vám, které produkty se mě osvědčily a co jsem si teď znovu objednala. Tak, nejdříve je to od firmy L'Oréal Professionnel, protože já hodně teď od nich používám produkty. Tak jsem si minule koupila na zkoušku tady ten volumetry a byla jsem nadšená. Vydržel mě skoro rok, takže jsem si teď koupila nové balení a je to právě pro vlasy, aby nebyly zatížené a zároveň nadýchané volumetry, znamená objem. Ale ne takové ty klasické objemové pěny, které třeba konkrétně mě dělají mastné vlasy a vlasy zatěžují. Toto je velice jednoduchá tinktura, taková vlastně forma, vypadá to jak voda, čirá tekutinka. Jo, tady vám to můžete to stopnout. Výborný přípravek na vlasy, který právě trpí na rychlé maštění nebo jsou hned zatížené, stěžknou, tak pro takové vlasy ideální. Jo, když chcete trošku dát objem ke kořínkům, pár stříknutí, vyfénovat, perfektní. Dále osvědčený produkt, roky užívaný. To je tady od značky Kerastase a ten je právě na před tepelnou úpravou. Stačí dát do konečku, pokud třeba kulmujete vlasy nebo žehličku používáte. Úžasný přípravek, když si ho koupím, vydrží mě strašně dlouho, protože já zas tak žehličku nebo kulmy nevyužívám denně, abych si ty vlasy zatěžovala prakticky pořád. Ale úžasný přípravek od Kerastase, doporučuju. Dále jsem si přikoupila tady ten Fluidifier. A je to v podstatě něco obdobného, také termo. Ten jsem ještě teda neměla, koupila jsem si ho poprvé, ale má výborné recenze, je to právě tady z té řady, jak je volumetry, to znamená pro vlasy, které bývají, jak bych to řekla, jsou kvalitní. Já mám husté vlasy, ale opravdu, když dám přeženutost přípravky nebo dám moc hutné přípravky, tak jsou vlasy takové nevábné, matné, zatížené, takže to je termoochrana, která je trošku taková odlehčenější oproti tady ten Kerastase. U té musí moje vlasy, já musím při mých vlasech velice opatrně. Jo, protože jak dávám přípravku moc, vlasy jsou pak zmaštěné. Ale tento přípravek je pro mé vlasy, měl by být lepší. Uvidíme. Ale říkám, i ten Kerastase doporučuji. Já už vím, jaké množství si mám dát a už vím v podstatě tak, abych ty vlasy nezatížila. Ale jenom takový tip ode mě. Tak. Potom jsem si koupila tady ten chroma krém a to je jako kdyby na bázi šampónu, ale je to, já si většinou kupuji fialové šampony a masky na odstranění žlutých odlesků a tento má odstín purple, to znamená, pokud chcete melírované vlasy nějak hezky otonovat na kratší dobu, no, na, asi na pár, já nevím, 4 vymytí, tak právě prodávají tady ty tónované šampony, že si můžete udělat takový zajímavý účes, třeba jenom na krátkou dobu vyzkoušet, tak purple, toto je takové do růžová, do fialková, úplně jemné odlesky dělá tady ten šampon. Takže to jsem si koupila, že bych vyzkoušela. Tak a můj osvědčený šampon doporučený mou současnou skvělou kadeřnici, tak je tady ten Blondifer Cool. Je to šampon na zbavování žlutých odlesků, ale není tak silný jak Silver a nevysušuje vlasy tím způsobem jako Silver. Taky zbaví žlutých odlesků, není tak úplně agresivní, že by udělal prostě z vlasů žlutých bílé, to třeba ten Silver to umí. Že vytáhne fakt veškerou žlutou, vlasy máte nádherně bílé i po delší době od melírování. Já jsem byla před 2,5 měsíci a v podstatě si to tím Silverem udržuju pořád té do bíla. Ale abych ty vlasy tak neničila, tak samozřejmě mám i tady tu variantu, ten Blondifier Cool. A on je právě taky zbaví žlutých odlesků, ale tak jenom jemňouce, není to úplně hodně bílá. Kdo chcete třeba, nechcete to úplně žluté, jakzvaná pochcaná sláma, taková prostě nehezká, málo komu sluší, ale chcete, nechcete zároveň ale bílé, protože ne zas každému to pasuje, ale chcete jenom zbavit takových těch žlutých fleků, tak tento šampon je ideální. Je zase pro melírované vlasy, odbarvované. U přírodních vlasů nevím, nemám tuto zkušenost, že moje přírodní vlasy jsou tmavé. Jo, takže toto jsou takové moje ještě nákupy, co jsem teď kupovala, kosmetiky na vlasy. Takže jsem vám jenom chtěla dát takový tip. Říkám, na tento přípravek jsem velice zvědavá, protože údajně nezatěžuje, vlasy nezmašťuje a opravdu působí lehčím dojmem a zároveň chrání termo, chrání před právě při té tepelné úpravě.
Jo, takže to by bylo vše pro toto video. Já doufám, že se vám tady to moje kratší video bude líbit. Pokud se vám videa líbí, budu ráda, když dáte odběr, dejte like, klidně zpětnou vazbu a budu se těšit u příštích videí. Mějte se hezky. Ahoj.